Dneska už je jí 16,5 a děkujeme Bohu, že je. Můžu vám říct, že to, co ona unese, to je prostě neskutečné. Obdivujete svou dceru? Moc. A víte co, je takovým i mým motivačním centrem, protože já, i když mám problém, i když prostě se snažím na ní být zlá, protože aby se učila, aby to, ale v koutku duše prostě furt je to mé dítě a snesla bych ji, jak vy říkáte, modré z nebe. Teraz mi tatko hovorila aj mamka, že ty vlastne ich všetkých prihlasuješ do tých súťaží, že tatko ani nevie, že on vlastne včera niečo vyhral od ľudí, a že je členom fanklubu. Počúvaš ju aj v rádiu? Aj v rádiu, no. Aj dávam si hrát. Jo, vždycky v rádiu třeba jich posloucháme celá rodina doma. Takže ty si nechávaš zahrať do rádia, to sa im páči. Dobrý den, zdravím všechny přátelé, všechny posluchače, tady rádio Jih, Hodonín, Jižní Morava. Pozdravuju všechny, kteří nás teď poslouchají. No, to byla taká kostrbatá čeština trošku a ono, pretože ja teda nie som moderátorom rádia Hodonín, to asi viete, ale som tu preto, pretože oproti mne sedí Darkyňa, ktorá tou moderátorkou rádia Jih je. Mirka, ahoj. Pekne zdravím, ahojte. Mirka, veľmi zámerne sme sa s tebou nestretli doma, ale stretli sme sa práve v rádiu, lebo ono je to taký rádiový sen. Súvisí s niekým, koho ty vlastne ani nepoznáš. Ani nepoznám, tak. Môžeš mi povedať niečo o Miške a o tom, ako ti vôbec skrsla tá myšlienka, že napíšeš niečo pre ňu? Miška je poslucháčka naša, je to Miška Hlavatá z Lednice a ja robím aj v nedeľu do obeda, mám tu vysielanie, kedy hráme pre všetkých oslávencov a niekto si teda želá pesničku aj iba tak a ja som si najprv myslela, že má možno narodeniny, meniny, tak preto volajú, ale vždy to bola Ľudská Vondráčková každú nedeľu. Takže mama Hanka vyvolávala, aby dala zahrať Ľudsku, volali tebe? A mimo éter sme sa s maminou bavili s Hankou, že teda jej najväčším snom je stretnúť Ľudsku Vondráčkovú, ale vzhľadom k tomu, že Miška Hlavatá má postihnutie, ktoré je teda dosť ťažké a že nemôžu sa kedykoľvek len tak zobrať a ísť na koncert. A mňa v tom momente, sa priznám, napadlo jediné a to modré z neba. Mirka, ty ju poznáš osobne? Nie, ja som ich v živote nevidela, iba teda na fotke. Ani mamku, ani Mišku, nikoho z rodiny nepoznám. Ja aj poviem, že jeden z prekvapení, ktoré pre ňu máme, že teda tá Mirka, ktorá pre ňu celé roky tú Ľudsku teda vysiela z rádia Ich, že teraz práve vysiela, že prídeme za tebou do Hodonína a ty prosím ťa navrhni, že by ste potom spolu išli na výlet do Prahy. Viacej neprezraďme, všetko ostatné prekvapenie do Prahy. Môže byť? Platí. Teraz mi dcera hovorila, že vraj do rádia hodonínskeho Jih, že vy jej dávate zahrať vždy v nedeľu. A taková superová, bombastická, co tam pouští nějaká Mirka Rábovská. Minule, když jsem vlastně nechávala Míši hrát, taky říká Miri, jednou třeba nás osud setká a potkáme se někde za nějakých příjemných okamžiků, jako z Mirku, no. Hráme pesničky pre vás, pesničky na želanie. No a ty dovolíte. Áno, teďka až. Je tu špeciálne pre Míšku Hlavatú do Lednice, a pretože Míška to je taká moja srdcová záležitosť. Takže Míši, dúfam, že pesničku, ktorú som práve teraz vybrala, že som vybrala veľmi správne, pretože ako už môžeš počuť, toto je Ľudská Vondráčková. Láska. Tak si užívaj. Na tisíce hviezd ti dávám, tvoj tě nepřestávám. To je fakt obdivuhodný člověk, který by si zasloužil medaili. Že si tak někdo vzpomene. Chceš sa aj poďakovať? Áno. Žal mi? Áno. Dobre. Tak to zástav, odchádzame do Hodonína. No, tak to nevím, to bude asi chvíľku trvat. Môže byť, mama? Mama Hanka. Tak asi jo, no. Niekto hlúpy raz napísal, že život je krátky a srdce len sval, že odkvitne rýchlo ako vlčí mak. Ja si však myslím, že to nie je tak. Prosím vás pekne, je tu moderátorka Mirka? Nech sa páči. Dobrý deň. Milá Miška. Pozdravujem. Dovolte, aby som vám predstavil
Mirku. Tak toto je návšteva, ahoj. Tak moc rada ťa poznám. za písničku. Nemáš za čo. A toto bude mamka. Áno, ahoj. Vyberá si nejakú pesničku a bolo by strašne fajn, keby si mi možno do mikrofónu niečo povedala. Zavoláme aj Vila? Aj keď si myslím, že pri nej netreba moderovať, pretože to je taká vyřídilka, že tá moderátora nepotrebuje, ale samozrejme rád sa pridám. Akú pesničku by si chcela teraz napríklad počuť? Desmod, no. Tak Desmod by som poslala rada Miške, celému jednému tímu, ktorí sú absolútne úžasní. Pozdravujem aj Hanku. Kým si blízko na dno nepadnem, kým si blízko ešte plávať viem, kým si blízko ja to nevzdávam, kým si blízko na breh doplávam. Mám taký nápad. Ja mám totižto zajtra niečo rozrobené v Prahe, ale ak máte chuť ísť so mnou do Prahy, pozývame samozrejme celý televízny štáb. Vilo, ideš s nami? Ste ma teraz zaskočili, tak... Pustí ťa tvoja? Ide sa mama? Neviem, ja jej zavolám, no ale tak do Prahy. Do Prahy. Do Prahy na nejaký parádny výlet. OK, poďme do Prahy. Ja sa teším. Tak môžeme ísť. Já někdy se ptám, kolik je tváří ve vlnách nemíjí. Ja by som ti niečo kúpila. Ja neviem, A už sa ti nič nepáči? Pozri sa ešte. Mne to stačí. Ja si to povesím, že budeš... Keď si to Áno. budeš držať, tak budeš mysleť na toto naše stretnutie, áno? Tak som rada, že ťa poznám. Ja. A strašne sa teším, že som tu s tebou. A možno, že ešte zažijeme niečo, na čo budeme moc dlho spomínať. Dá se říct, jak co má se stát. Nevíš, kde by nám to mohlo všechno tady toto? Možno tatko? Pochybuju. No, tak taťka náš, nevím, že by se chtěl omluvit za něco, co udělal jedině. co udělal, to nevím. Ale na to on je hodně hrdý, to asi neudělá. To neudělal. To on ne. Nebo náhodou jen jedna z hvězd je má hvězda. Náhodou jen jedna z cest je právě ta cesta. Co si dáš na pití? Já si dám taky kolu. Neviem, ktorú si vybrať. Banán. Ale my jsme chtěli kolu. Džus, voda. Že jsme říkali kolu. A nechcete ten džus? Já jsem Jo, tak je to. Ale no, však já jsem to nechtěla, já nevím, co to vůbec je. Omlouvám, jak jsem to zkazila. Prostě. A to, co to toto je? Kafe? Ja som ešte nepovedala, ja chcem ledovú kávu. A vy se si neobjednávám předtím? Ne. A chcete ještě něco jiného teda? Chceli by sme. Palačinky. Se šlehačkou a se zmrzlinou. Tak, ale zase veme to z té pěkné stránky. Ona je možná brigádnice. No tak toto jsme si taky neobjednali. No ty ze mě děláte legraci, ne? Ne, nedělám. No jsem si to tady všechno nechala. Ne, neděláme. Neříkejte to, protože mě by vyhodili odsud. Tak Miri, dej si, já si dám tady toto druhé. Ale to vážně, protože já jsem tady asi 3 roky a oni... Já se vám moc omlouvám. Si brigádne, alebo No, já jsem tady prvý deň? první den. Tak já vám si Dobré? Děkuju. Za tebou ty džíny jdou. Ať dělám, co dělám, tak k tobě mě to táhne blíž. Jen za tebou ty džíny jdou. Mně to bylo hned nějaké. Ahoj, Míši, já jsem moc. Ahoj, Lucí. Moc mě teď. Ano, klidně. Skoro 17, pro mě bude 16. Ty jo. Tvoje věrná faninka. Ano. A ještě tyhle ty brýle, oni jsou totiž, jsou dioptrické, No. já jsem vůbec neviděla, kde jsou schody. Já jsem se bála, abych vás nepolila. Vy si to fakt dáte. Vy jste tak hodná, ne? Tak to je prekvapko. Je, ok.
A Miška nedýchá, takže vydržíme chvíľu. Já jsem ti vzala všechny možné CDčka, DVDčka, plakáty a... Děkuju moc. Teď jsme se setkali s Luckou Vondráčkovou. No, to je úplně bomba. Tak toto je... Je to nepopsatelné. Takový člověk je to pro něj obrovský zážitek. Je to až neskutečné. Jsem si říkala, že protože ještě budeme něco fotit a celou dobu tady natáčíš, tak bych chtěla, aby si zažila to, co normálně zpěvačky a herečky mají každý den a vůbec už to nevnímají, že si je vezme někdo do parády a nalíčí a učeše. Tak nevím, jestli jsi to už někdy takhle zkusila. Já vlastně vím, no, že zbyla na vozíku. Já máš pravdu, já jsem byla na vozíku asi 2 měsíce a vůbec jsem nevyjížděla ven, protože to prostě nikde jsem se nevešla. Víš, jakože... Ona to neumí dát ven, ona prostě tím svým postižením nedává city najevo. To, co prožívá, nikomu nezdělí. To je prostě v tom srdci a v té duši je prostě ukryté a to pro ní je určitě nepopsatelné. To se nedá říct určitě, jak to všechno vevnitř je. Děkuju. Líbí se ti to? Ano, líbí. Líbí se sobě? Jsi úplně, no krásná. Děkuju. Si to moc a přitom jsi přirozená, víš? Že to je takový... A ty, no, protože vždycky ty býváš jako taková pěkně nalíčena, že není přehnané nic není, no. To jsou takový normální holky. Tak jdem, můžu? Ten, kdo je sám, nebo ten, kdo nemá s kým se smát. Ten, kdo chválí, ten, kdo pomáhá. Ten, kdo je rád, že je má a ten, kdo má je rád. Ten, kdo chrání a lásku rozdává. Doufám, že se ti to líbilo. Ano, líbilo. Pro mě to byl zážitek, děkuji moc, můžu ti dát pusu? Můžeš. Jo. I pro mě to byl velký, hodně velký, jako, já nedávám ty pocity nebo, ale strašně, jako, mě to tak jako se mě odehrává něco, co nedokážu popsat. Tak to ráda, bylo to krásný, děkuji. A já. S váma se taky rozloučím. Děkuji moc, počkejte. Nebrečte, hlavně nebrečte. Je to velká moc. Děkuju. Já děkuju. Milá Miška, ja verím, že toto je pre teba v tejto chvíli naozaj veľké prekvapenie, ale pamätáš si na to, ako sme dnes celý deň, celý tento piatok chodili po Prahe, po Karlovom moste, pozerali sme sa na Hradčany a videli sme tam to všetko krásne a popri tom sme tak nejako spomínali a snažili sa zistiť, kto ti vlastne vysníval ten sen, to veľké stretnutie s Luckou Vondráčkovou. Ešte stále to máš v pamäti, no veľmi čerstvo. A tak by som ti chcela touto cestou povedať, že ani tvoja milovaná babička, ani tvoje kamarátky, ani kamarátky tvojej maminy, ale s tvojim dovolením som ti tento krásny sen vysnívala ja. Som rada? No. No. A že naozaj veľmi dlho budeš na to spomínať, pretože ja rozhodne áno, ale my sme všetci videli, že ty máš pri sebe veľkého človeka a to je tvoja mamina. Takže veľké ďakovanie aj pre ňu, pretože ona je ten veľký človek pri tebe a ty máš to veľké šťastie, že máš aj tú tvoju rodinku.
Ještě chceme vzkázat Mírce, že jí strašně moc děkujeme, protože si ji strašně moc vážíme. Jsme rádi, že jsme ji poznali a přejeme její rodině hlavně takovou soudržnost, jak máme asi my. A hlavně, ať děti rostou, jsou zdraví všichni, protože potřebují jak matku, tak otce. A Mírka je skvělá matka a přeji všechno to nejlepší do dalšího života. A byla bych ještě ráda, kdyby jsme se ještě někdy setkali. Já taky moc poděkuju, protože vlastně vysnívala mě asi můj největší sen s Luckou a jsem ráda, že jsem poznala i ní vlastně. Touto cestou jí taky hodně děkuju.